říká se, mám chtěl říct, že třeba... Jo, dobré. Že třeba mi napište, jako jestli chcete, abych hrál nějakou hru. Nebo se pořád říká. Ach jo, on bude pořád hrát vlogy. Tak vytáčete vlogy. Tak mi prostě napište, vy nepíšete na jen hop, ha, hem, ho, ha. A chtěl bych, aby mi třeba men napsal s gamerem, jestli se na mě budou koukat. A kdyby se si říkal, co tady mám na ruce, to bylo na modrý, to je podle. Jo? Takže čauky. Vaša.